Publikace Český sport 1993 až 2012 je podle mého určena všem, kteří se trošku více zajímají o sport, ať už sportovním organizacím, svazům, klubům, samotným sportovcům, samozřejmě sportovním fanouškům, statistikům, sportovním novinářům a také sázkařům. V té publikaci najdou všechny úspěchy zásadní českého sportu za posledních 20 let po rozdělení Československa. V těch nejznámějších sportech, měřítko jsme měli olympijské sporty současné, najdou tam jak přehledy medailí z velkých akcí, výsledky různých zahraničních i domácích anket a především kompletní výsledky českých sportovců na těch vrcholných akcích, to znamená mistrovství světa, mistrovství Evropy a olympijských hrách. Kromě toho tam jsou výsledky českých týmů v kolektivních sportech, v evropských pohárech, ve fotbale, v ledním hokeji, v basketbalu, ve volejbale a v házené. Přehledy mistrů republiky zase v těch nejsledovanějších olympijských sportech. No a tu publikaci doplňuje 50 unikátních fotografií z fotobanky ČTK. Základem pro tu publikaci byly dokumentační databáze, na kterých jsme tady průběžně pracovali vlastně od roku 1993 a kam jsme všechny ty údaje ukládali. No a ta chybějící bílá místa se doplňovala ať už pomocí internetu, oficiálních stránek svazů nebo i nějakých neoficiálních stránek sportovních nadšenců. Dále potom pomohly různé sportovní svazy, sportovní kluby a když ani tam jsem neuspěl, tak jsem se už obracel přímo na třeba sportovní nějaké fanoušky nebo přímo na sportovce. Takže si myslím, že nakonec se ta bílá místa podařila doplnit. Vzhledem k současným trendům jsme se rozhodli vydat tu publikaci v elektronické formě ve dvou podobách zásadních, a to pro čtečky a tablety, anebo vlastně i ve formátu PDF pro počítače.